Ahoj, lidé dobří. Pokusíme se spolu o tvarohové placičky. Tady mám 250 gramů tvarohu. Já mám tučný, ale výběr je samozřejmě jako vždy na vás. Nemůžu bouchnout, ta střenka je ostrá tady. No tak na to musím vzít tenhle, který jsem teda nechtěla si ničit. No, tam si bouchnout můžu. Tohle mi kdysi kdo si poradil, že potom ten tvaroh jde dobře ven. Nejde. Dělám něco špatně. A už je venku. Akorát, že zase polovina ho zůstala v kelímku. No jo. To halt bude ručičkama. Halt bude ručičkama. Někdo umí, někdo neumí. Tak, to máme tvaroh. Trošku soli. Já už tu sůl ani touhle lžičkou, kterou mám na sůl, nenabírám, protože ta kamera maté a spousta lidí se zlobilo, jak strašně moc solím. Přitom tahle lžičinka je méně než polovina čajové lžičky. Ale jak říkám, kamera klame. Tak. Pak tady mám jednu polévkovou lžíci cukru. Jeden vanilkový cukr. Jedno vejce. A dvě polévkové lžíce mouky. Nebylo psané, jaké mouky, tak já jsem si vybrala polohrubou. Tak, jeden nůž tady na místo. Ten tady na místo a mísa mému kamarádovi. Abyste lépe viděli, nasadím lopatu. Někdo mi radil, že u většiny těst nepotřebuju tu krytku. Já to zkusila a stejně mi lítaly drobečky ven, takže já tu krytku budu nadále používat u každého těsta. Tak. Lopatu dolů. Pohladit šikulu šikovnýho. A jedem. Těsto mi přijde
příliš řídké, takže já o svý vůli přidám ještě dvě další polévkové lžíce mouky. Trochu jsem si tady pomoučila hruštičku. Vykrajuju lžicí rovnou z té zadělávací mísy. A tvořím si placičky. Hruštička nebude asi stačit. Já si budu muset vytáhnout ještě jedno prkénko. Teď vás nemám čím vypnout, jako vždy. Tady jsou připravené naše placičky, ubrousek na talíři a pod pokličkou dva kousky sádla a olej. Zaplasem plotinku, až se sádlo roztopí a pěkně se to s tím olejem rozehřeje. Začneme smažit. Omáčku máme rozehřátý. Můžeme přidávat placičky. Honem rychle musím zmírnit intenzitu, protože se mi to smaží příliš sprudká, no prosím. Tak ta první bude na krásu. Teď jsem vám předvedla, jak se to dělat nemá. Tady je ta na krásu a tady jsou ty ostatní, ty už jsou lepší. Buďte opatrnější než já při tom smažení. Ne sprudka, ale na střední intenzitu nebo střední plamen podle toho, co máte. Čili mírněji a déle, ne sprutka a krátce, jinak to budete mít uvnitř syrové. Takže středně silně, ne sprutka. No, ale jinak se na to stejně těším. Dobrou chuť!